Čus, dneska mi dorazilo My Carly a chtěl bych ti ukázat, co všecko tato krabička umí. Takže jdeme na to. Používat Carly je úplně nejvíc jednoduché. Stačí si stáhnout aplikaci, kterou najdeš jak na Android, tak na iOS, zapojit si svůj modul do auta a propojit ho s mobilní aplikací. Aplikace má dvě úrovně, jedna je neplacená a jedna je placená. V té neplacené si zjistíš klasické OBDčko, to znamená kontrola svého auta, a v té placené verzi si můžeš upravovat funkce auta, které třeba nejsou konfigurované v tvojí výbavě, ale jsou v autě namontované a můžeš si je zaktivovat. Obrovskou výhodou My Carly je to, že je to malá věc, kterou si tyčí do kapsy, můžeš s ní vyrazit třeba na koupi auta, nebo si potřebuješ zkontrolovat auto na závodech nebo na nějaké akci, zapojíš, podíváš se, jaké tam jsou chyby, po případě je zkusíš vymazat anebo to nějakým způsobem vyřešit. Co se mi strašně moc líbí, tak třeba tady v Z-ku mám originál jednotku a díky My Carly si můžu otevřít live data přímo na svém telefonu a zkontrolovat si třeba, jestli budíky ukazují správné hodnoty, jaké mají. Jak už jsem mluvil o úpravách a o kodování věcí, tak skvělou věcí je to, že My Carly aplikace si automaticky ukládá zálohu ještě před úpravou, takže pokud se ti náhodou něco stane nebo se ti úprava nebude líbit, můžeš to vrátit zpátky v historii. A co je třeba super, já jsem nejvíc ocenil, nejvíc nenáviděné pro mě tlačítko je Start Stop. Díky My Carly si ho můžeš vypnout a jsi v pohodě. Málem bych zapomněl, My Carly ti nabízí i to, že ti ukáže reálný počet najetých kilometrů. Takže pokud jdeš kupovat nějaké auto, rozhodně je to skvělý parťák. Parta Carly nabízí 14-denní vracení peněz, pokud si tato krabička nebude líbit, a dokonce i doživotní záruku na tuhle krabičku. Takže pokud chceš, veškeré užitečné informace najdeš v popisku tohoto videa a můžeš se na to podívat. Čau, vítám tě u nového videa a dneska tady, a já sám tomu nevěřím, protože tady mám velmi speciálního hosta a nevěřil jsem, že do toho půjdete se mnou, protože dneska tady máme dvě auta. Jednou jsem slíbil, že natočím o taťkovém Jeepu auto, a člověk, který tady je, tak Jeepy zná dost důkladně. A navíc k tomu dovezli dle mého neúplně konkurenta, ale já bych ty auta přirovnával nějakým způsobem k sobě. Dneska se o tom pobavíme. Není to nic jiného než G63 AMG a není tady nikdo jiný než pan Kovač. Dobrý den, zdravím vás. Dobrý den. Já jsem strašně rád, že jste si našel čas a že jsme vymysleli to, že půjdeme natočit něco o těchto dvou autech. Protože vy neděláte v Mercedesu Ostrava jenom Mercedesy, jasně, ale máte tam i divizi Jeepu. Ano. Takže si myslím, že jste asi nejrelevantnější člověk o tom, aby jsme se pobavili o Jeepech, protože sám jste spoustu Jeepů i měl, i testoval a jezdil. Takže se půjdeme projet Gčkem, potom se půjdeme projet Wranglerem, nejspíš to rozdělíme na dvě videa, protože už teď vím, že se 100% rozkecáme, že to bude celovečerák. Takže teďka půjdeme na Gčko, popíšem si ho, řekneme si o něm cokoliv. Pokud by vás zajímaly informace, vždycky se ptejte do komentářů, jako vždycky. A potom přesedneme do Wranglera a to už bude v druhém videu. Takže jdeme na to. Já tu budu dneska hodně ve formě kameramana a budu se ptát. Takže co tady vůbec jste nám dovezl, pane Kovač? Tak toto je poslední model 3DG, který dneska aktuálně nabízíme v barvě Green Hell Magno, což je barva známá z AMG GT, kde byla vyvinuta, protože mu říkali Nürburgring Green Beast. Obojí dvojí začíná od G, takže určitě vzrušující. Co se týče tohoto konkrétního auta, tak má dva night pakety. Ten jeden, který zatmaví nárazníky, všechny ty chromy, druhý, který i ty znaky a všechno vlastně, co je v chromu, uhum, tak hodí do černého chromu. Je to hodně oblíbené, ty night pakety? Dneska je móda ty chromy schovávat a dávat je jako buď do černé barvy, nebo je úplně vynechávat. Uhum. Za mě je to otázka vkusu, k některé barvě se to hodí, k některé barvě se to nehodí. Jasné. Možná těch chromů už se všichni přejedli, tak je to tak. Patří k tomu i ty nápisy, černý zrcátka, černá střecha. Uhum. Ale jak vidíte, chromu jsme se nezbavili, třeba na těch krásných koncovkách. To je ikonické, že ty koncovky končí vždycky před tím zadním kolem, že? Gčka musí. Černý obal toho kola s lakovaným zadkem, zase všechny loga jsou černý. My jsme tady diskutovali a fascinovalo nás tohle tažné. Říkali jsme si, že když by někdo sekal trávu, tak by se tam přijel s tím Gčkem, s tím vozíkem a vždycky tím traktorkem by si vysypal do toho vozíku a pak by to odvez s tím Gčkem na ten kompost.
A nebo zatím třeba tahat, já nevím co, karavan možná, to asi jo. Karavan si myslím, že v pohodě s tím vozíkem, to si myslím, že majitel tohoto vozu bude mít zahradníka. Ty kola, protože to nejsou úplně malé kola, tak to jsou kolikátky? Jak jsme se bavili předtím, tak to auto dneska jde objednat ve dvou edicích, toto je ta silniční, mm-hmm. Pak je ještě nějaká edice trail, která má dvacítky, toto jsou kovaný dva dvacítky, udělaný na terénní auto. No dneska málo kdo s těma autama jezdí do terénu, je jim to líto za ty peníze to lámat někde teď v terénu. Teď jsem to chtěl říct. Tady, protože si většina lidí jezdí po městě, je to spíš o stylu, o zážitku a o nějakým společenským uplatnění, že jo, taky samozřejmě, tak je to udělaný víc na cestu. Já si myslím, že my dneska taky to auto nebudeme trápit nikde. Ne, rozhodně. Bylo vyrobený. Rozhodně ne. Já si myslím, že letos slaví 55 let ten design. Mm-hmm. A to asi značí, že byl od začátku namalovaný dobře a že se tak těm lidem líbí. No. Tak ono se z toho podle mě i stala jako ikona Mercedesu, ne? Že to je jako jedna z těch ikon. Tak jedna, je to nejdýl vyráběný model, když řekneme s jedním faceliftem. Že? I ten feeling vlastně, protože Gčko je třeba proslulé otvíráním dveří. No, na tom si inženýři dali hodně záležet, jo? To jako je opravdu... Prostě musíš bouchnout a ten zvuk tam prostě je a je jedno, jestli otvíráš staré Gčko nebo nové Gčko a zavíráš staré Gčko nebo nové Gčko, je to vždycky prostě stejný zvuk a já si myslím, že to k tomu patří. Dělají se tady standardně chromované kliky nebo ne? Protože samozřejmě u ostatních modelů tam ten chrom vždycky je, i když třeba já mám na CLAčku ten Night Paket, tak přesto tam ten chrom je. Takže tady je to prostě takhle úplně totálně surová klika. Jasně, tak je to na těch Gčkách na všech. Je to proto, protože oni chtěli zachovat ten původní duch, ten původní design, mm-hmm. Takže se s tím nehlo. Jo, tady prostě dřív bylo normálně na klíč, dneska je tam jenom chromová krytka. Mm-hmm. Je to prostě udělaný tak, aby to vypadalo. Pořád stejně. Tak, jak to vypadalo před těma 55 lety. No. To jsem chtěl říct, protože tady samozřejmě se týčí název V8 Biturbo. V jakých motorizacích se v dnešní době ty Gčka dělají a jaké jsou vůbec nejoblíbenější? Dneska se dělají jenom tři. Jeden diesel, to je 400D, šestiválec, mm-hmm. Pak 500, osmiválec, 5,5 litru asi. Mm-hmm. A pak tady ta 4-litrová V8 biturbo. Mm-hmm. A co je nejoblíbenější? Nejprodávanější je ta 63, ale to je proto, že těch aut je málo. Mm-hmm. A většina těch zákazníků, kteří si to kupují, tak to nemají ani na to tahání toho vleku. Je mi to jasné. Ani jako na zdulávání nějakých rumunských hor. Je mi to jasné. Z 500 nebo z 63 to rozdíl je. No to je mi úplně jasné. To je mi úplně jasné. My každopádně za chvilku sedneme a jdeme se projet. Máme tu ještě něco, co bychom měli říct o tom autě zvenku. My jsme diskutovali o těch světlech, že třeba starší Gčka se nám vyzlíbily ty světla. Teď to jsou takové prostě... Já nevím. Napište mi do komentářů, že se páte na staré Gčko a na nové Gčko, jestli se vám líbí ty světla víc ty starší nebo víc ty novější. Dávají se tam i nějaké různé jako úpravy narazníků, nebo prostě je jeden narazník, který tam je? Tak ona ta Evropská unie předepisuje, jak to má vypadat, aby mm-hmm. toto auto bylo zhomologované. Ty nárazníky dneska si můžete vybrat akorát, jestli je chcete v barvě vozu, anebo jestli je chcete v tématné černé. Mm-hmm. Za mě rozhodně asi lepší to mít rozdělené barevně, ať to rozbíjí ty linky toho auta, že? A samozřejmě AMG verze má jiný nárazník než standardní verze. Mm-hmm. Jinak tady třeba k těm světlům, že jo, ty tam byly i předtím. Z té vojenské verze, proto aby ten blinker se moc nenamočil a vždycky jo. fungoval. Jo. Inženýři vyvíjeli tak dlouho, až se jim konečně podařilo udělat úplně ten samý blinker s tím, že při nárazu, aby to splnilo všechny ty crash testy a podobně, je tak se umí jako zapustit. No, jakože na nějakým fakt? Na nějakých pružinkách, takže když na to někdo narazí, tak ten blinker se schová, aby neublížil tomu poškozenému, řekněme. Ne? Kolem jdoucímu, který by do něho třeba lokytkem chtěl dovedit. Ty brďo, aha, tak to je husté. Teď záhada. Uh-huh. Všude plasty. Tady máme zase, ten člověk se tam reálně podepisuje, nebo je to nějak jako přetištěné to jeho jméno? Ten člověk má ty plakety u sebe na tom vozíku a jakmile ten motor doskládá, tak si tam tu svoji plaketku vylepí. Jo. Mm-hmm. Takže každý, kdo skládá ten motor, tak má svoje plakety. Má svoje plakety. Jinak tady k tomu motoru, nevím, jestli to znají všichni, ale pár slov bych k němu rád řekl. Aha. Takže 4 litr, Včko, osmiválec, mm-hmm.
s tím, že svírá 90 stupňů ta hlava. Uprostřed jsme dali ty turba, což není standardní řešení. Mm-hmm. Je to takzvané horký úložiště. Je to díky zkrácení vlastně těch drah, protože to ty výfukové plyny nemají tak daleko. Mm-hmm. Jo? A můžou se pak společně chladit tím tady tím otvorem, že jo? Mm-hmm. Který vlastně, ty turba jsou umístěny někde za ním. Tady to začíná a tam to končí. Uh-huh. Jo, tady a je to můžu... kvůli lepšímu zahřátí celého motoru. On se opravdu zahřívá rychle. A taky kvůli těm reakcím, aby tam nebyla ta turbodíra, že jo? Jasné. Prostě to nemělo dlouhý dráhy a tak. Jasné. Ještě to mohlo vést z kapoty, jak to budu mít na závodňáku. Hele, a to by asi neprošlo těma regulema, mám takový pocit. Na AMG GT, když máme tady tu barvu, aha, je to vlastně úplně stejný. Akorát to má ještě v kapotě takovej samootevírací otvor, uh-huh, kdy prostě náporovým vzduchem se to otevře a chladí se to vlastně samo tím náporovým vzduchem. Uh-huh. Tady se neočekávají takové rychlosti a takové zatížení toho motoru, jo? Takže tady ten přídavný chladič není. Přesně tam se čeká, že vyloženě se s tím autem bude jezdit sportovně. Super, tak zavřeme kapotu a vyrážíme. Tak otřepal jsem si nohy a sedám za váma. Poslouchejte ten zvuk teďka. Jo, tak zvuk, když jsme u toho zvuku, já to záměrně ještě nenastartuju, spustíme si okna, které jsou mimochodem dvojité. Aha, a to je z důvodu? Aby tady byl tepelnej a zvukový komfort. Aha, je to tady tak, že kamarád měl kdysi Gčko a mi říkal, že jedete fakt třeba 120, 130 a cítíte, jak prostě to fouká všude a... Tady v těch rychlostech už ano. Jo, je to tak, přesto, že se tady změnila ta okapová lišta v takový gumovej... Takový gumový rantlík spíš, jo? Tak přesto samozřejmě ten tvar, já vždycky říkám, že to je šatní skříň ve větru, tak jestli jako se rozjedete šatní skříní na zahrádce 120, tak to bude slyšet. Jdem na to? Teď bych s dovolením nastartoval teda. To nevím, jestli ten zážitek tam bude. No, nebude to úplně tak cítit, ale krásně si to brumlá, no. Tak krásně. Mám tady na volantě ty oblíbený knoflíky, ty se vám vždycky to, líbily. To už všichni, jo? Všichni to ode mě určitě znají, display. Takže z C-čka to hodíme do mýho I-čka. Ajajajaj. Jinak můžeme vidět, že tady nejsou budíky, je tady už prostě kompletně celý ten display, tak jako je to už asi ve většině v dnešní době vozu, že? Tady není úplně ta poslední generace MB Jux, ale je tady ten Command Online, který vlastně se liší jenom tím, že když ho chcete ovládat hlasem, tak musíte zmáčknout knoflík. Jasně. Kdežto MB Jux už má vestavěnou umělou inteligenci a reaguje na ten hlas můj Mercedesy, jo, tady není. Ale jinak. Skoro stejný. Technologicky. Rozdíl je v tom, že tady je ještě kolečko, když to v těch nových už je jenom už mám touchpad, to vlastně kdo viděl s celáčkem video, tak tady mám přesně touchpad. S tím kolečkem je to takové trošičku horší, ta manipulace mi přijde. Já jsem spíš zvyklý, že když už tam mám ten MBUX, tak se snažím neustále na to auto mluvit, protože čím víc na něho mluvíte, tím víc vám rozumí. A ona se to jako učí? Ano, tam je umělá inteligence, takže ona se učí jak tomu hlasu, tak se učí i těm příkazům. Aha. Takže já když to někomu předvádím, tady neumím, protože tady ten systém není. Moje takový highlighty, které ukazuju, tak je třeba, že samozřejmě musím mít zadanou adresu doma v navigaci. Uh-huh. Pak jedu a řeknu, jak je doma. Uh-huh. A ona mi řekne, jak je počasí. Přitom se mi vůbec o počasí nic neřekl. Jde o to, že se učí těm příkazům, co vy říkáte, takže nejdřív se ptám na počasí, že jo? A pak začnu jako ji učit dál. Nebo třeba místo volej kontakt mama, aha, tak už dneska jako já jí řeknu tři věty, ona se to naučí to propojení a já jí řeknu brnkni mamě a vytočí. Takže jako čím víc na ní mluvíte, tím jako víc toho umí. Aha, to jsem nevěděl. Je to umělá inteligence, no, takže ze začátku je úplně blbá. Každopádně obrovská dominanta je ta kapota, prostě tady sedíte a vidíte tu kapotu, jo, zámek, to bylo zamčení. Slyšeli jste, rachot, zamknutí, zase ikonická věc, která prostě v Gčku musí být. Můžu zopakovat, jo, otevřít, zavřít. Bomba, to se mi líbí. Tady máme madlo, které asi je tu dost esteticky, protože do terénu s tím nejezdíte. A můžete na něm vidět nápis G Manufaktur, což vy jste mi říkal, že to je
nebo úprava. Můžete si díky tomu zvolit více aspektů v tom autě. Je to individuální úprava toho interiéru, co se týče barev. A třeba pro šití té kůže můžete si vybrat diamantový vzor, můžete si vybrat takovej částečně hodinkový toho zemínku vzor. A nebo to, co tady máme my, máme ty karbony. Může tam být dřevo, asi tři druhy, hliník, klavírovej lak. A spousta dalších věcí. Tady můžeme vidět, že vlastně tady klient si zvolil zelené prošití přímo k tomu autu, nebo jste mu to zase konfiguroval vy? Toto auto bylo nám přiděleno na základě zásluh, takže to specifikoval někdo ve fabrice. Aha. Tady jsou ty nejdůležitější tři knoflíky Gčka, které ale tady v tom autě relativně postrádají smysl. Uzavěrky diferenciálu, že? Všechny, no. A to na asfaltu ale nevyužijete nikdy? Já si myslím, že i v tom terénu málo kdy. Já jenom musím otočit kameru, protože teďka ten výhled a to auto a všecko je úplně bomba. Tady jsem si nastavil ten budík, abych viděl půst. Aha. Abych viděl, jak se mě to plní. To se mi líbí, že vy si můžete konfigurovat ty budíky do detailu úplně. Když mě se nechce ani mluvit, abych si nejradši tu jízdu jenom užíval. A můžete si konfigurovat celý ten panel prostě úplně custom, tak jak chcete. To je strašné. Přesně to působí relativně stabilně, akorát tak, jak jsme se bavili, že v těch zatáčkách to není. Není to prostě zatáčkový speciál, na to jsou jiný. I když tam zapnete třeba tuší jakoby podvozek a všechno? Tak já to mám teďka v komfortu, protože já mám radši ten měkčí volant. Uh-huh. To měkčí pérování, přece jenom řídím offroad. A je i skvělé, jak ono si to jako přičapne to auto. Vlastně. To je úplně prostě, úplně se cítíte, jak se to začne prostě posouvat ven, je to bomba. Já jsem to vlastně, my jsme měli, minulý rok bylo AMGčko, nebo letos bylo? Minulý rok. To jsme vlastně testovali taky Gčko a to přesně, my jsme to zkoušeli na vyloženě přímce. A to bylo neskutečné, jak se to zabořilo, ta kapota se celá úplně zvedla a ten feeling z toho byl boží. Byť to nebylo jako nějak extrémní zrychlení, ale ten pocit z toho byl úplně božský prostě. Existuje Wrangler v provedení 392, který má 6,4 V8 Hemi. Uh-huh. A na YouTube videích, na několika YouTube videích je vidět, že ten Wrangler se umí rozjet po zadních. Že se normálně zvedne ten předek tak, že ten řidič tam tak dělá tím volantem a to pořád jde rovně. Právě mě zajímalo, jestli to jako dali pro ten požitek toho uživatele, že jako si může teda jako na křižovatce to tam odpálit. Já si myslím, že na křižovatce se to odpálí i bez launch control. Ale tady toto je těžký auto, že? No jasné. To je o tom, že když já na to šlápnu, tak prostě to jako něco udělá. Jo? Taky mu to chvilku trvá. Jste mohli vidět zalomení mého krku. Ale něco to udělá. No, jasně. Není to prostě Ferrari, kde prostě zmáčknu a odletím někde do první zatáčky. No. A dělají se na to klienti úpravy jako hodně, že ty výfuky třeba mění, nebo to není? Tak já si myslím, že ti, co chtějí nějakou úpravu, tak si koupí to AMG. Jo, a nechají to tak. Protože to už úprava je a už jim to stačí. Mm-hmm. A hodnotově třeba ty Gčka padají, když si na to lidi dávají různé nějaké ty rampy a nějaké věci na výfuky třeba, tak je to tak? Já jsem všeobecně toho názoru, že jakmile začnete upravovat už upravený auto, tak to stojí hodně peněz a dobře, může to být hezčí, ale ten, děláte to pro sebe, ten následující kupec málo kdy to ocení. Jo, to je protože pravda. Každý si to upravuje k tomu individuálnímu stylu a málo kdy se trefíte úplně přesně do toho stylu tomu druhému a ten řekne, to se mně nelíbí, proč bych to měl platit. Přesně tak, no. Přesně tak. A vy jste říkal, že má přijít teďka elektrické Gčko. No tak představili ho, má mít nějaké revoluční baterie s křemíkem, které by měly být lehčí a energeticky hustější. Za mě, pokud se budeme bavit o té elektrifikaci, tak u toho Gčka, tady takového formátu, to dělá nejvíc, nebo to dává nejvíc smysl. Protože ty elektromotory mají úžasný kroutící moment. Toto auto, tak jak ho vidíte, má 850 a 4-litrový motor. Uh-huh. Když to bude elektrika a bude mít třeba 1200, ten zážitek z toho zrychlení bude jako výrazně větší, bude to auto lepší a protože nikdo s ním nejezdí k moři, tady s takovým autem, kdo by to jako chtěl, tak když bude mít dojezd jako 500 km, tak to plně stačí. Uh-huh. Není na takové ježdění, že byste za to za
jsem se chtěl k tomu dostat, k ceně toho auta, protože samozřejmě určitě spousta z vás se na to ptá. A je to necelých 6 milionů, že? 5 milionů 691 tisíc za nějaký drobný. Musel jsem si to zapamatovat, tohle zkusenček. To je jasné, protože na to se samozřejmě ptá spousta lidí. Můžeme třeba říct číslo, které se jakoby, kolik kusů se dostane do Česka oficiálně na prodej za rok? Letos jsme dostali kvotu, já si myslím, že jsme se dostali na 400 aut. Uh-huh. Ale to jsou všechny modely teda. Všichni teď modely to, Gček. Gček. Někdo si to doopravdy koupí, třeba v tom dieslu, uh-huh. A pak s tím jezdí do lesa. Jestliže máte oboru, máte tam svýho hajnýho, který má třeba toho Wranglera, tak vy přece jako majitel obory, když tam přijedete, tak tam nepřijedete tím samým autem. Jo, takže některé auta opravdu slouží. Je docela nevýhoda toho okna teďka, když se dívám, tak se na to velmi rádi asi chytají mouchy, protože to dostávají napřímo. Slangově tomu říkáme muši hřbitov. Jo, ale ono to asi i dost ten tvar toho auta ubírá jakoby spotřebě, ne? Protože ta spotřeba tady bude vysoká, nebo je tak? To auto už má klienta, tak jsem mu chtěl ukázat, ano, jak s tím jede. Lze, přijel jsem po 30 kilometrech, dobře, trošku jsem švindloval, jel jsem trošku z kopce, ale 30 kilometrů kopecnovej není tady. Tak jsem přijel za 9,3 litru. Teďka, když se podíváme dneska, mě to ukazuje 16,4. Dobře, stálo to nastartovaný, jasné, mě seděl, zahřívali jsme to 74 km na jedných. Takže takový ten střízlivý průměr bude kde, třeba kolem 13-14 litrů? Ti, co s tím jezdí, tak většinou jezdí po městě a jejich průměr je kolem těch 16-16,5 litrů. Mhm. Ale to auto nemá díky těm nápravám takový rejt, jak bych si představoval od Mercedesu. Vidím, že tu je i ambientní osvětlení, už se pomaličku ukazuje. Ambientní osvětlení jsem naladil samozřejmě do zelené barvy. Je mi to jasné, už tam. Aha, můžeme vidět tam nahoře. Vidím, že tady zůstaly i ikonické hodiny, ty musí být. Jinak co se týká toho prostoru vzadu a kufru, tak máte s tím zkušenosti, že to je jakoby dost prostorné auto, že třeba jako, ano, ten není to rodinné auto, nekupujete si to kvůli tomu, že si to kupujete jako pro rodinu, ale dejme tomu, že ten klient má samozřejmě manželku, dvě děti a třeba psa, tak nakládá se tady do toho auta nebo pošle manželku a děti jiným autem a jede si tím Gčkem. Samotného mě to zajímalo, protože jsem někdy četl, že Gčko má menší kufr jak celý kombi. A opravdu, tady je 465 litrů po horní hranu sedaček a v Cčku je 490. Mm-hmm. Takže C kombi má větší kufr, i když se naskládá až po střechu, než tady to Gčko. Mm-hmm. Takže když chcete převážet děti a psa, tak i Cčko má větší kufr. Ale ten styl nemá. A takhle, ženu s dětma pošlete Cčkem. Třeba. Nemáte tady pohazené hranolky. Žena je spokojená, protože si jede se psem a s dětma a může jíst ty hranolky děti. A vy máte spěknout Gčku. Za mě tak je to taková panská hračka, teď ať neurazím, určitě i dámy s takovými autama jezdí a rády. Máme zrovna jednoho klienta, který doufám, že to nesleduje, ale já ho stejně nebudu jmenovat. Který si koupil předchozí generaci toho Gčka v té verzi 4x4 na druhou, to znamená ještě ten zvednutý. A protože je tím autem tak strašně fascinován, tak se rozhodl, že potřebuje doma mít ještě tento aktuální model a přesvědčil manželku, že přesedne ze svého CLS 53 AMG. Jo. A objednali tady toto 63. Takže vlastně takticky vysvětlil, že je to jako bezpečnější, lepší auto a tím si udělal záminku k tomu, aby si to koupil. No a to, když jste nakousl 4x4 na druhou, tak protože spousta třeba lidí, kteří se dívají, tak nemusí vědět, co to je, tak o jakou úpravu jde? Je to vlastně zvednutí toho auta, ale na rozdíl třeba od těch běžných úpravců, třeba těch Wranglerů, uh-huh, kde se to auto zvedne pomocí pružin a vymění se tlumiče, přidá se tam možná něco na stabilizaci a tím je to hotovo, uh-huh, tak Mercedes to pojal jinak. Vlastně prvním autem tady s těma speciálníma nápravama, kterým se říká portálový nápravy, tak byl Mercedes 6x6. Ten byl i v Top Gearu a podobně. Ano, legendární, velký. To je třeba vtipný, že novej stál 400 000 euro bez DPH a dneska ho jako pod milion nezeženete. Pod milion euro? Ano, bavíme se o euro. Jo?
tak potom Mercedes, aby už jako nedevalvoval ten model 6x6, tak udělal standardní tady ten station wagon, s tím, že ho zvednul ho o nějakých 20 něco centimetrů, ale tak, jak říkám, na rozdíl od normálních úpravců se tomu zavěnoval a udělal tam portálový nápravy. Portálová náprava znamená, že ta náprava, přestože je tuhá, tak není uprostřed toho kola. Tak jak vidíte na těch terénních autech, že prostě je zvednutý, ano. A stejně mezi kolema je tyčka a je vlastně do takového tvaru portálu, jak když si představíte portálový jeřáb. A to Gčko 6x6 mělo první ty portálové nápravy a pak to Gčko 4x4 na druhou. Udělali taky s těma portálama, nicméně vám se nijak neubírá ta světlá výška ani mezi těma kolama. To znamená, že tu, když si kleknete pod to auto, tak vidíte rovnou podlahu od začátku do konce. Není tam nic. Takže když jedete tím terénem, tak nemusíte mít strach, že něco urvete, protože všechno je vlastně schované v tom podvozku. Hosta. No, v té karoserii, řekněme. Hosta. A těch 4x4 na druhou třeba, kolik u nás jich může být? To asi jsou vyloženě na jedné ruce spočítám, ne? Já si myslím, že toho předchozího modelu jsme neprodali víc jak 5 kusů a toho nového modelu, který teprve má přijít, byl teďka nedávno ukázaný poprvé, tak ten máme jeden na první kvartál 2023 a ještě bojujeme, aby jsme dostali druhou kvotu, takže ty možná budeme mít. Mhm. Ten 6x6, tak to i v Česku nějaký je nebo není? Já jsem viděl na Slovensku. To jsme asi viděli všichni v klipu Kontrafaktu. Přesně. Keď jazdíme my, každý darmo šlap minžuje, lebo jazdí. Já si myslím, že byl, ale sám nevím, kdo ho vlastní. Mm-hmm. Mě by samotného zajímalo, jak to vlastně bylo homologovaný, protože to auto mělo přes 4 tuny prázdný. To je husté, já bych chtěl, to někdy chtěl vidět naživo, no to musí být masakr. No, já jsem právě vedle něho stál naživo, proto to jako říct. Ty mi myslím ukazoval fotku, ono stálo na kameni, že? Nebo něco? Stálo na kameni a potom tam ukazovali, že vyrobili tu omezenou sérii. Oni se nakonec nepřiznali, jestli jich vyrobili 400, 500. Oni řekli, že omezená série. Uh-huh. A ukazovali tam jedno bílý, že ještě volný, tak kdo ho chce. Takže jsem si do něho sednul, protože to bylo otevřený. A fakt pocit tady ty vypínače na to hušení těch pneumatik všech, jo. Budíky na každou pneumatiku, zvlášť tak tady máte 6 budíků, 6 budíků. Připadá si člověk jak v Tatře 813, ale jako v luxusní Tatře. Kdyby se na nás nějaký subáčo, tak já mu trošku pojedu. I v komfortu. Ono to ale táhne, jo? Ono to jako jede. Ještě pořád. Ještě pořád. Ještě pořád. Nevím, jestli jste slyšet na videu, ale fakt tady cítíte prostě ty vlivy toho větru a toho tlaku, jak se to láme o to auto, ale já si myslím, že to k tomu patří prostě. Jako kdyby to auto mělo poloviční motor nebo být třeba 3 litr, tak určitě by to tady při té akceleraci minimálně chtělo přeřadit. Tady no, nechce, že táhne ten krutící moment, že jo, 850, jak jsem říkal. Mimochodem výkon to má 585 koní. To je slušné. A dělalo se to v Brabusu? Mm-hmm. Dělalo. Jo. A tam se nedělá motorová úprava jenom estetická? Brabus to opravuje i motoricky. I motoricky. Jo. Ale tak on se vůbec netají tím, že tu záruku vám vezme, protože on díky tomu, že vlastně do toho auta zasahuje tak hluboko, jak zasahuje, mm-hmm. tak si všimněte, že ty Brabusy, které jsou opravdu upraveny, není to jenom ten body kit, mm-hmm. tak nemají už na Mercedesu, je tam to Bčko. Jasné. On si drží záruku na tom motoru, na tom podvozku, jo. Na tom, co tam vlastně s tím autem dělá. Takže vám vlastně dá záruku on a Mercedes se ztrácí tím pádem. On přebírá tu záruku, mm-hmm. protože už do toho zasáhne moc. Já si myslím, že oni mají i dost napočítanou v cenovce. Jasně. Tu záruku. Jasně. Že tam ta cenovka... Určitě tam má rezervu. No, ta cenovka toho Brabusu bude podle mě neskutečná. To asi nevíme, že? Tak já jsem viděl, že za 600 tisíc se prodával, myslím, v tisíci koňovým provedení tady ten. Eur. Takže jako jo, jde to. Tak všechno jde. Všechno jde. Každopádně, kdybyste měli jakoukoliv otázku, klidně pište do komentářů a buď to odpovíme textově, anebo třeba natočíme nějaké další video, buď to s tady tím Gčkem, nebo s nějakým jiným Gčkem, kdo ví. To záleží, co bude možné a co nebude možné, protože vy jste říkal, že v dnešní době je velmi velký problém mít skladové vozy. No.
To je nešvar. A je to kvůli tomu trhu, jak se to všechno jakoby chybí ty čipy a tady ty věci, anebo je to vložně tak úplně tak markantní poptávka, že se nestíhá jako? Nám říkají, že to je multifaktoriální, takže dodavatelský řetězec těch komponent, z kterých se to auto skládá. Mm-hmm. Pak samozřejmě ty čipy a pak samozřejmě zaměstnanci, pak zavřené fabriky, takže dneska ty auta není z čeho poskládat. Mm-hmm. Taková pikanterie třeba, jak děláme ty dodávky. Ano. Prvních 60 tisíc těch aut bylo prodaných za měsíc a teď vlastně se zjistilo, že ta poptávka je taková, že to není z čeho skládat. Takže se začalo všechno poptávat a ve finále nám stály auta ve fabrice pro zákazníky kompletně celý postavený, chyběly jim kola. Protože nebyla fabrika schopná vyrobit tolik kol. Mercedes se k tomu zase postavil čelem a koupil tu fabriku a koupil tam novou pec. Takže můžou pít jako ve dvou pecích a nemají jenom jednu, jo? Jak to upadá, tak to dělá. Ten konec je nejlepší. Tady ještě máte tu samolepku, takhle. To je znak, že to projelo tu trať. To je něco, jak má Jeep tu plaketu Trail Rated. Aha. Tak oni mají nějakou svoji trať a když to auto tu trať projede, tak dostane certifikát. Tak dostane plaketu Trail Rated. Jo, to má i ten Wrangler v provedení Rubicon. Tady můžete vidět ty výfuky. Je to bomba, jak to končí před tím kolem. Samozřejmě obrovské AMG brzdy. Já strašně miluju systém na těch AMGčkách těch brzd, protože to fakt brzdí úplně neskutečným způsobem. Ať už třeba to CLAčko a tohle bude úplně to samé. A já jsem vždycky strašně rád lidem demonstroval ten brzdný účinek, protože za mě to má Mercedes jako brutálně vychytané. Hele, bacha, zamíkám, jo? Můžeme. To je bomba. Ten vzhled, všechno, ta ikonika celého toho auta. A já jsem strašně rád, že jsme se do toho vrhli, pane Kováč, protože za mě to bude tak nabité informacema a vším od člověka, který prostě v tom žije a znáte to podle mě tak skvěle, že to bude boží. Mě by zajímalo, a teď trošku upeču bič na pana Kováče, ale mě by zajímalo, jestli se vám líbilo tohle s Gčkem a chtěli byste, aby jsme s panem Kováčem sem tam natočili nějaké to videjko, vyloženě, že vezmem nějaké auto na Mercedesu Ostrava a natočíme s ním nějakou takovou recenzi s panem Kováčem jako s člověkem, který ty auta zná úplně do detailu a má je prošpikované ať už jízdně, tak technologicky a vším. Takže mi pište do komentářů pod tohle video. No. Máme tam ještě jednoho specialistu, youtubera, amatéra. To jsem ale slíbil, že s ním natočím video, protože to je úplný masakr. To je úplný masakr. My jsme spolu točili. Tak. My jsme spolu točili právě tu AMG testovačku. Já jsem říkal, že my spolu musíme natočit video, ale to je vyloženě, jakože tam je to úplně do detailu. Určitě natočíme nějaké takové technologické video. A zajímá mě právě, jestli něco takového chcete, takže mi pište do komentářů. A my se teďka půjdeme vrhnout na taťkového Wranglera. To mám teda řídit taky já. To budete řídit taky vy. A popíšem si ho zvenku, ale to všecko uvidíte až v dalším videu. Protože vám nechceme udělat čtyřhodinové celovečerní video, které bude mít délku jak pan prstenu. A rozdělíme to na dvě části. A na konci videa s Wranglerem, to potom si sedneme a zhodnotíme Gčko s Wranglerem. Já si myslím, že s tím Wranglerem, když se ho pěkně namašlíte, tak si taky dostanete na docela dost vysokou částku, že? Určitě, ale pořád si myslím, že tak na poloviční. Pořád jsme na polovici. Pořád jsme jako děleno dvěma, jo? Tak jak tady máme na druhou, tak tam jsme děleno dvěma. to je taky fajn. Takže si pobavíme o tom, jaké tam jsou rozdíly. Samozřejmě je to pro úplně jiné cílovky za mě, ale na konci Wranglera si to zhodnotíme, obě dvě tyhle auta a já se na to moc těším. Takže teďka nasedáme do Wranglera a jdeme vám točit video. Mějte se hezky a vidíme se v dalším videu s Wranglerem. Zatím čau!